Pančo. Zvládáš dojít k cíli, odpočíváš každou chvíli. Občas hrát si cestu zkrátíš, sotva vyjdeš, hned se vrátíš. Když nemůžeš sehnout, zkus se nadechnout, je to zvláštní pocit, být do noci sám, žilá život teče dál, a duho přece v sobě nech, než ti navždy dojde rek. Když nemůžeš, nedbáš důvod, proč to nejde, problém s chůzí, máš v ní zmatky, před jdeš o krok, ale o dva zpátky. Když nemůžeš sehnout, zkus se nadechnout, je to zvláštní pocit, být do noci sám, želáš život teče dál, tak ho přece v sobě ne. Ještě navždy dojde, když ty můžeš, ty nejvíc, zemřiš prostě z plných plic, slovo nejde, neexistuje, slovo nejde, neexistuje, když ty můžeš, ty nejvíc, zemřiš prostě z plných plic, že to dáš a to máš, že to rád a zražeš. Jasně, pojďte všichni dolů, pak když se válíte v gauči, zůstaňte v téhle poloze, pokud sedíte, zůstaňte sedět, pak když stojíte, pojďte si lehnout nebo sednout a v okamžik, prostě všichni vyskočíme. Jsme se dobře, hodně lidí se mnoho, když jsme byla chladná voda, myslím, že chladná voda jste velmi pokrásný. Souhlasíte. Jo. Výborně. Jarda bude do příštího roku studovat trátí. Jsi ready, Tomsky? Já ho budu cvičit na kabinách 14 dopředu, ale tam budu každý by, kdo neměl na to se rezervy, tak musím to zapracovat příští rok, protože to by to začalo. Určitě zapracovalo. Ale myslím, že se vidím. Nikdo se nezranil. A nese spíš měl opravdu vyjátru hodně, ale to bylo mimo kategorii. Byla příjemná hluška. Takže to můžu začít vyhlašovat. Stačí stát a prostě říct a zůstaň ještě dole a pojď refren. Když nemůžeš, zakřič prostě z plných plic, že slovo nejde, neexistuje, slovo nejde a pojď hore. Když nemůžeš, nejvíc, zakřič prostě z plných plic, že to dáš, že to máš, že to dáš. Učí se s váma kapela Miraj, ještě jednou moc děkujeme, jak jsme se dovolili. Zavolejte babičce, zavolejte dědovi. No, tak určitě pomožte jim znát úplně. Před dveřma. Mějte se krásně a brzy zase někdy na koncertě. Ahoj! Já jsem hrál fotbal, takže jsem připadal, já jsem se na kopci, já jsem se připadal, já jsem se připadal. Sice do vlastní, ale...